Bye. Máme, hey, we have a new reporter mic. 6-7. How do you feel about the reporter mic? Ale kde mám ten reporter mic? V ruce. Já ho vidím, že ho mám za zádem. Já vidím, že ho máš v ruce. I'm Gary from India and I'm not. Speedrun. Papa. Papa. Eldo dochází. To je, jo, to je ježek. Ježek, 6-7. Já se nemůžu hýbat. Pomoc, já se nemůžu hýbat. To bolí. To bolí. Ne, ta kamera tam je zase zasekla, já se nemůžu hýbat. Jo, dobrý.